Čeští futsalisté i ve druhé generálce na mistrovství Evropy deklasovali Grónsko. Svěřenci Tomáše Neumanna v úterý večer v Hradci Králové překonali pondělní výhru 6-0 a rozdrtili soupeře 16-3. Pro nás je to hlavně hodně důležitý z toho důvodu, že tam máme bratry Drozdy, kteří poprvé vlastně včera reprezentovali Českou republiku a dneska hrají svůj druhý zápas a hlavně před domácím publikem. Domácí první poločas vyhráli 6-0 a po změně stran přidali ještě 10 gólů. Zajímalo nás, proč právě tým Grónska. Zůstalo Grónsko, který dal nějakou adekvátní nabídku a reagovalo velmi rychle na ten mezistátní zápas. A ty zápasy jsou standardem před tím samotným mistrovstvím Evropy, aby ten tým se rozehrál, nějakým způsobem naskoušel ty standardní situace. Futsalové Euro se koná od 2. do 13. února v Bělehradu. Češi ve skupině D narazí na Azerbajdžán a pak na obhájce titulu Itálii. Nejlepší dva týmy postoupí do vyřazovací fáze turnaje.